francuski, skrenadel sem szpański, dym trwali po twarzy jak kastaniety z nim. Za tu dobu, přátelé, co jsme spolu, jsme to i hodně cestovali, ale věřte, že největší zážitek pro nás byla cesta do Finska, do Helsinek, na takovou zvláštní hudebně televizní soutěž, kde jsme se probojovali z českého kola, takže jsme vyrazili do Finska, do Helsinek, a na té soutěži jsme skončili, přátelé, úplně poslední. Ale tím, že to byla velice zvláštní soutěž, asi víte, o čem mluvím, tak jsme na to patřičně hrdí. A jsme hrdí, že jsme tam mohli ukázat novou písničku tenkrát, Malá dáma. Yeah.
Yeah.